Dobrý večer, vážení hosté, dobrý večer, milí studenti. Vítám vás srdečně na dnešním slavnostním večeru, na dnešní první prodloužené studentů taneční školy Dynamik. So beautiful, and I tell her every day. Yeah, I know, when I compliment her, she won't believe me. And it's so sad to think that she don't see what I see. But every time she asks me, do I look okay? I say, when I see your face, there's not a them all day if she'd let me. Her laugh, she hates but I think it's so sexy. She's so beautiful, and I tell her every day. Oh, you know I never ask you to change. If perfect's what you're searching for, then just stay the same. So don't even bother asking if you look okay. You know I'll say, je to každý rok stejné, každý rok se ta atmosféra úžasná opakuje znova a znova. Omladina zaplní svou energií celý taneční parket a důležité na tom, jak ta prodloužená dopadne, je většinou to, jestli se chytí rodiče, jestli se jim dostaneme pod kůži. Včera byla jedna první prodloužená, dopadla báječně a dnes to vypadá, že to bude stejné a je to prostě krásný, když holky v bílých šatech s červenou květinou, kluci v tmavém obleku s motejlem a jsou prostě úžasní. A když tam nemám zrovna svoje děti, tak to je vždycky dojemný a nesmírně dojímavý. Je to úžasné.